Rozsáhlými stavebními úpravami prochází od května Meziříčská mateřská škola Seifertova. Vnější vzhled budovy ze 60. let minulého století se změní k nepoznání. V tuto chvíli tady paralelně probíhají dvě stavební aktivity. Tou první je, a je to vidět za mnou, zateplení mateřské školky. Navíc realizuje i přístavba objektu zhruba 9x5 metrů, díky kterému se rozšíří herny a plocha, kterou školka nutně potřebuje vzhledem ke své kapacitě a k množství dětí, které tady chodí. Mateřská škola má 165 dětí. Jsme velmi rádi, že se přistoupilo konečně k rekonstrukci naší mateřské školy. Velmi nás tížila tady střecha, kdy jsme měli časté havárie. Zcela novou podobu bude mít i vstupní modul na severozápadní straně areálu školky. Ze současného stavu zůstává ocelová konstrukce, která bude opravena a současně s tím přibude nové opláštění v podobě sendvičových panelů a doplnění taky okny. To je ta velká stavební aktivita v hodnotě bezmála 15 milionů bez DPH a jsem rád, že soutěží se nám o 4 miliony podařilo tuto cenu snížit oproti ceně projektové. No a druhá menší stavební aktivita v hodnotě něco přes milion korun bude probíhat vevnitř a tam se jedná o rekonstrukci sociálního zařízení. Jedná se o rekonstrukci koupelen, včetně vybavení a výměny vodovodních a kanalizačních rozvodů. Jsem rád, že se nám po několika letech odkládání této investice letos podařilo ty finanční prostředky dát dohromady a můžeme tuto rekonstrukci realizovat. Já musím říct, že k této školce mám trochu jiný vztah než k těm ostatním, protože obě dvě naše děti tady chodily na mateřskou školu Seifertova, takže se vracím více jak 20 let zpátky, když jsem tady vodil svého syna nebo potažmo svou dceru. Veškeré stavební práce probíhají za plného provozu školky. Jedeme v termínu, práce byly zahájeny v květnu a ukončení plánováno na konci listopadu. V současné době má Valašské Meziříčí 8 mateřských škol zřizovaných městem. Mateřská škola Seifertova patří mezi nejstarších z nich.